Při řešení konkrétních úloh v materiálovém inženýrství většinou ze zadání té úlohy vyplyne vhodná souřadná soustava, ve které budeme tu úlohu řešit. Třeba pokud síly působí svisle, tak určitě vhodnou volbou by byla souřadná soustava, jako je na obrázku. Ale pokud tato souřadná soustava neodpovídá vlastnostem toho materiálu, třeba kdyby ten materiál byl dřevěný a podélný směr by byl skloněný, tak v zadané souřadné soustavě se těžko hledá materiálová odezva na podněty. Je mnohem jednodušší si tu souřadnou soustavu pootočit, najít podněty a odezvu materiálu v té pootočené soustavě souřadnic a potom se vrátit do té soustavy souřadnic původní. Přesně na tohle v lineární algebře odvozujeme transformační rovnice, které nám umožňují transformovat v tomto případě tenzory, protože materiálové vlastnosti budou dané tenzory. Jiný případ, kdy souřadná soustava je dána geometrií, je třeba letadlo, které má šípovitě připojená křídla k trupu. Mám tady tři různé objekty, pravý křídlo, trup a levý křídlo. No a ten trup vzhledem ke geometrii by bylo asi nejjednodušší studovat v této souřadné soustavě, pravé křídlo v této souřadné soustavě, levé křídlo v této souřadné soustavě. Všechny jsou navzájem pootočené a když chceme potom ty výsledky dát dohromady, tak použijeme lineární algebru a příslušné transformační vztahy. U dřeva podobnou úlohu máme, když řešíme například takovýhle kus zábradlí. Sloupek je lepší popisovat v této souřadné soustavě a připojené zábradlí v takovéto soustavě souřadnic. No a díky lineární algebře ty informace umíme dát dohromady.